Davide, dneska jsme tě viděli hrát v obraně, v útoku. Chystáš se příští týden, že bys se chytal? To asi ne, to už je na moje síly toto. Je to na tvoje síly, ale vraťme se zpátky k utkání. Těsná porážka, nemyslím si, že by to bylo odehrané špatný zápas, ale nakonec žádný bod. Proč jsme prohráli? Je to těžko, no. Takové zápasy poslední dobou jsme už zažili a nevím, co na to říct. No. Je škoda, že prostě neumíme využívat ty, neumíme zakončit, neumíme ty koncovky, málo se dřeme před bránou a není z toho nic, no, bohužel. Zezadu hrajeme dobře, ale ten předek nám ještě trošku nějak hapruje poslední dobou. Takže budete muset na tréninku zabrat střelbu, kombinace a příští týden nám to proti Slovanu už předvedete? Budu doufat. Všichni budeme doufat. My taky budeme doufat. Tak budeme se těšit. Díky.